Největší problém není to, že existuje ekologická krize. Největší problém je, že neexistuje přesvědčivá odpověď na ekologickou krizi. Když se podíváme na různé návrhy, jak ekologickou krizi překonat, vždy objevíme nějaké nedostatky a slabá místa. Příklad hlubinní ekologové. Jejich hlas tu dnes několikrát zazněl. Tak změníme paradigma. Ale paradigma se dnes možná už změnilo. Bill Gates a jeho žena Melinda vyznávají postmateriální hodnoty, podobně český miliardář Janeček. A nic se globálně nemění. Problém lze spíš spatřovat ve změně kapitalismu než paradigmatu. Když se podíváme na jiný návrh, který je podle mě progresivnější, to je návrh Naomi Kleinové, známé aktivistky a publicistky, vyjádřila ho ve své poslední knize, která vyšla letos, a tato kniha se jmenuje To mění vše. Podtitul má kapitalismus versus klima. This changes everything. A ona celkem přesvědčivě dokazuje, že hlavním problémem je kapitalismus, v němž už nelze řešit ekologickou krizi, ale její odpověď je opět nepřesvědčivá. Ona hovoří prostě o lokálním podporu vůči dílčím ekologickým kauzám. A globální krize, teda ekologická krize je globální. Takže když se podíváme na všechny odpovědi, vždy jim něco chybí. A vidíme tady, jaké vlastně jsou. Tak někdo ještě věří v samoregulaci trhu, myslí si, že nějaké ekologické povolenky ekologickou krizi vyřeší. Někdo snad věří v moudrost politiků, kteří vymyslí nějaké konsenzuální řešení, na kterém budou spolupracovat nadnárodní společnosti, úředníci a ekologičtí aktivisté. A samozřejmě v těchto návrzích od hlubině ekologických až po nějaké neoliberální, tak se vždy odráží výchozí představy a předsudky a samozřejmě i sociální pozice. My narážíme právě na to, že se společnost neshodne, jak ekologickou krizi řešit a čím začít. Odpověď je jednoduchá. Je to proto, že žijeme v třídní společnosti. Každý návrh na změnu tak odráží určité sociální zájmy nebo sociální postavení nějakých aktérů a tyto zájmy jsou protichůdné. Ty návrhy prostě vyjadřují určitou ideologii a legitimizační strategie. Čili ten fakt, že se neshodneme, jak řešit ekologickou krizi, je výsledkem toho, že žijeme v třídní společnosti. Potom hlavní věc samozřejmě je zdali řešení ekologické krize je konfliktní nebo bezkonfliktní. Lze vymyslet řešení, které je bezkonfliktní, to znamená v zájmu všech sociálních aktérů od nadnárodního kapitálu až po lidi ve třetím světě, je překonání ekologické krize. A nemyslím teď právě ty, kteří vyznávají, všichni, dneska většina lidí vám řekne, jsme pro to, aby se ekologická krize řešila.
nevidím žádný problém. Ale liší se vše v otázce jak. A tudíž první věc je, zdali ekologickou krizi lze vyřešit bez konfliktu. Znamená, že lze spojit zájmy protichůdných sociálních skupin a tříd. Existují dnes firmy, které akumulují kapitál na základě ekologické výroby. Jsou firmy zaměřené prostě na ekologické podnikání. Někdo v tom vidí prostě budoucí zdroj zisku. A čili by to svědčilo o tom, že lze sladit zájmy kapitálu, práce, další skupin na řešení krize. Pak ovšem je jiný problém. Pokud by to tak bylo, tak účinné řešení bezkonfliktně může trvat příliš dlouho. Může trvat desetiletí, než se všichni dohodneme a než nadnárodní kapitál pochopí, že to je v jeho zájmu. Takže je otázka času, protože tady hraje roli čas. Během nějaké omezené doby budou překročeny hranice, pod níž už není návratu, kdy už ekologickou krizi řešit nepůjde nebo s mimořádně velkými náklady. Takže já teď navrhuji udělat takový myšlenkový experiment. Teď zapomeneme na to, co všechno se váže historicky ke slovu komunismus. A budeme to chápat čistě jako určitý společenský model. Tak je to obtížné samozřejmě, každý řekne, jo, my jsme zažili komunismus, ten byl proti ekologii a tam někdo bude mluvit o gulazích, někdo o tom, že neexistuje sociální aktér změny a podobné věci, ale to teď nechme stranou. Marx ten vytvořil jako základní prvky tohoto společenského modelu, říká jednu věc, že komunistický způsob produkce se vyznačuje tím, že společnost řídí všeobecnou produkci. No to je zásadní věc, že tento způsob produkce umožňuje, aby společnost na základě demokratických rozhodnutí mohla řídit ekonomiku. Na základě svého vědomého rozhodnutí stanoví ekonomické cíle a ekonomika se vyvíjí tímto směrem. Přesně v tom já spatřuji prostě výhodu, jak se dřív říkalo, komunistické společnosti před kapitalistickou, že existuje mechanismus, jak kontrolovat ekonomiku. Když to v kapitalismu se to děje neprůhlednými cenovými mechanismy. A právě ten komunistický model společnosti umožňuje předem stanovit, kolik škodlivých plynů bude ekonomika vypouštět, nebo jak bude zacházet s přírodními zdroji, tak aby toto zacházení bylo trvale udržitelné. Je to samozřejmě spojené s inteligentním plánováním. Jo, mě chybí prostě na těch dnešních modelech různých postkapitalistické ekonomiky, že tam chybí pojem plánování, inteligentního plánování. Bez inteligentního plánování, pokud možno na globální úrovni, ekologickou krizi vyřešit nelze aspoň dostatečně rychle. Takže závěr je, že v principu, když se na to díváme jako na model, je
komunistická forma společnosti s mnohem schopnější řešit ekologickou krizi než kapitalistická. A tento závěr nás vede také k jinému pohledu na to, že komunismus prohrál a řekneme, je nemožný a kdo, jestli někdy vůbec přijde. My totiž dospějeme nakonec k tomu, že komunistický model společnosti je kvůli ekologické krizi nutný, třeba že momentálně si myslíme, že je neuskutečnitelný. Děkuji za pozornost.